Díky vysoce kvalitním komponentům a precizní výrobě můžeme všem zákazníkům doručit tepelná čerpadla ERA, která nabízí špičkový výkon, dlouhou životnost a absolutní spolehlivost. Vyrábíme pro vás tepelná čerpadla s ekologickým chladivem R290 s kvalitní a robustní konstrukcí. Všechny jednotky ERA Pro důkladně před zabalením testujeme. Komerční i rezidenční tepelná čerpadla ERA jsou testovány až do minus 45 stupňů Celsia. Pojďte se na to s námi podívat. Jak vidíte, i za těchto extrémních podmínek bezproblémově fungují.